Tak jsem zpátky. Vítám vás teda u první části, řeknu to tak, Let's Play. A rozhodla jsem se s rodinkou. Teda jsem utvořila, ale chci říct, že to bude asi Let's Play, gameplay. Uvidíme Let's Play na hru The Sims 3. Takže vás vítám. A ta hra bude zaměřená většinou na víc dodatků, co mám, a asi se zaměřím na města. To ještě nikdo nedělá, takže jestli mi to vyjde, tak vyjde. Uvidím. A omlouvám se za předem za nemoc dobrý mikrofon, protože už jsem v první části, jak jsem tvořila siminku, říkala, že to prostě nemám tu díru na mikrofon a mám ho zabudovaný přímo v notebooku, takže používám rozdvojku na sluchátka, kde připojí mikrofon a má to vlastně dvě ty. A tam si to prostě napojím jak na sluchátka, tak na mikrofon. A směřuje to do počítače, no. A nevím, si fakt nahrávám mikrofon, měl by. Ale zároveň mě možná uslyšíte i z toho notebooku. Takže kdybych je vypojila, tak to vyjde stejně, proto radši sedím dál, i když taky musím mluvit na hlas, aby mě ten druhý mikrofon zaznamenal. On je docela i krátký, což je nahodou. A to jsem si ještě ty sluchátka ještě zvlášť objednávala. Takže, tak. Simíky bych měla vydat už předtím. No, přetočím to a víc řeknu později. A začne městem Lucky Pounds. A kdyby se tam třeba něco našli, já mu za to edici, tak si kupovala, takže bych mohla to. No, tam by měl být vlastně ten. No, ta cestu na přání by tam měla být, myslím, a nebudu říkat pořadá. No to Lucky Pounds, čili doufám. Jo, a Palusky plán, tam byl ten barák, ale myslím, že tady byl taky jako pěkný baráček. Tak, co ještě Lucky Pounds, uděláme si nějaký dovednosti a pak bych mohla jet na univerzitu s těma simíkama. Mám simingu a simíka. Nevím, jestli bych třeba někdy pak nějakého simíka přidala. Nebo maslíčka, pozor. Ne, to nevím. A no, že nebudem vadit moc ten mikrofon. No. Bych zaspala celou notebookovou část, tak, zalepila, aby to nešlo slyšet. Zkoušela jsem sluchátka peckový, kde mám mikrofon, jenže tam už je mám, už jakože nejdýl sluchátka, co mi kdy vydrželi, jsou od Samsungu, jako fakt dobrý mikrofon, co se aplikací týče, ale poslední dobou už jsou jakože ohlý, nalomený. Zkoušela jsem natočit ten, tu siminku, jak jsem tvořila, což je dlouhý video, takže to musím ještě zeditovat. A tam to vlastně bylo šustilný. Takže jako byl lepší hlas, ale šustilo to. A nevím, jak budu znít, ale pochybuju. Že normálně. Že bych to trošku zrychlila, nevím. Mám už nějaký videa z SSO, to samé s mikrofonem. Takže, tak. Tak uvidíme se ve městě, když tak.
No a městečko Lucky Palms už se nám načítá. Ježiši. Ledovské města. Teď nevím, jestli se přestěhovat. Já jsem zapomněla, že to nemám na celý obecnosti, že to musím posunovat več. Jo. Tady jsem stavěla jednou baráček. Tady jsou malý domečky. Ha, tady je jako malinký, levnej a já mám hodně dost peněz, takže bych mohla i do nějakého dražšího. Ale tady máme co, jedna ložnice, jedna koupelna. Je to obytný domek, který se nachází v centru historicky velmi navštěvované oblasti. Je připraven k obytnu. Předu má tabulková okna, velkou místnost pro přijímání hostů. Jsme si celkem jistí, že tratění pod. A to mi to takový, jako mohlo by to být pěkný. Ale já jsem takovým ještě nedbydlela. Tohle máme jako taky tak. Dvě koupelny, to by mohlo se rozrůst. No, každopádně si chci ještě víc stěhovat, takže nějak nepotřebuju nějaký náročný. Jedna koupelny. Ale nevím, jaký tam by mohly být jako pěkný města. Tady máme kanons. Tady nic. Tady konec města. Zatím jako dobrý grafika. To mám ještě problém s grafikou. To jsou dražší domy, ale tady už jsou dvě ložnice, ale mohlo by to být taky pěkné. Přečteme si to. Dvě ložnice, koupelna. V těch nejstarších čtvrtí se vždy najde alespoň jeden domek, který vypadá, že nestárne. Jeden jsem držel tvoji barvu tak dlouho, že opět šlo do módy. Aha. Ježíš, proč nemůžu napsat, jako jestli tam jsou patra nebo tak, jako to by mi jako lepší. To by bylo lepší. No, ale mohla by zkusit něco z těch dvou. Co tady? Ložnice, koupelna, tak trochu na samotě, ale stejně to musí objíždět tudy. Tudy asi jakože dálnice. Jako to je pěkný, jako a kam to vede? Někam pryč. Do nekonečna a ještě dál. Tady domek, počka, tak třeba blíž k centru. To je nějaký velký moc, ne? Oh, už do toho skoro nemám. To by byl moc, no, by musím se nechat nějaký prachy. Co to tady bude? Jedna ložnice na koupelna. Žádnou údržbu 16 tisíc. To 6 tisíc, Maria, to je takový dražší. Tady nějako blíž v centru. Jako nevím, jestli si nevybrat jiné město, protože tady absolutně nic není. A to má být zlatá edice. Co je tady? Taky jedna ložnice. No já nevím, jako tady to je dost daleko od města, z těch dvou by se asi nejvíc šiklo. Jedna koupelna, 43, 41, tady jsou dvě koupelny. No nic, koupen 6 000. I don't know. Tohle, ne. To vypadá moc veliký, 34, 6. 14 na 20, 34 na 25, 35 na 24, to samý, 15, studio, počkej, studio skoupil, aha, jaj, to byl jako jí účuný. Na koupelny by se ale šíklo zase, jestli to je tak jako kuchyň, pak třeba něco u ložnice. No, to zase, já nevím. Já si postavím baraka, přetočím to. Tak jsem zpátky! Jsem.
Jinde jsem měla domečku, nakonec jsem vybrala, jsme ho ještě ani kousek. A tady ten domeček, který stojí tady. A nevypadá tak to jako úplně nejhůř. Náhodou, je pěkný, počkej. Jsme ještě ani pořádně neukoukla. A jej. Zapomněla zase, že to nemám na velký ploše, takže mi to. A asi tu udělám napřed menší změny. Jako peněz mám, jako, no. Takže, ještě musím zakažet, kdyby jsou to, no, jaký lepší vybavení, ježiš, to jsem klikla na to, jsem přemýšlela nad tím, jak jsem klikla na to, tak, napřed jsem dám asi nějakou lepší pohovku, lepší televizi, lepší sporák, ledničku, koš, asi palandu, šatník nemusím zakměnit. Navíc jsem tam něco na ty dovednosti. A je, co tím to dali, tady tu, co to je? Co to tady máte? To není normální sprcha. A neměla by být tady ta sprcha? To dali před to. Zkuste. Dám sem jako a jak jsem jako leze do týhle. Mohlo by to být takhle. To by byla hezká sprcha. A nebo jsem dát normálně všecko v jednom. Já to mám jenom tady to a tady to. Nejlepší je prostě všecko v jednom. Dodatkovou tropický ráj. To je za mě úplně nejlepší. A já tu mám svoji spršku obarvenou. Já mám šedý koupelný poslední dobou. Ale načítaj se. Tam jsem. Nechce načíst ta sprcha. Musím tam tuto. Oh my gosh. Takhle. Jo, takhle jsme to dávali. A záchod. A pozor. Mám zpívající toaletu. A umyvadlo bych mohla dát semka takhle. Nějaký moje oblíbený, to je trohé. To je taky nový. Tohle mám akorát taky moderní. No, to je nějaký zelený. Černý jsem tam. Ježiši. Co to bylo? A zrcadlo. Já mám takový hezký. Koukněte. Pojď do pokojíčka. Mohla dát. Mohla nacvičovat projev. Ne. Nějaký obyčejný stačit bude. Co je to? To je hodně velké, co? No, panda. A to je na čest, že? Tak já jsem nebudu dávat tomu vedle, já tam jsem katají tu. Ježiši, to jsem nechtěla před toto. A jsem bych dala tu palandu. Ježiš, tady mě to mohlo zavazet o ten záchod, by mi to stát časem. Palandu tady. Jakou? Ježiši. Fuj. Jako nejlepší je ta z budoucnosti. Co by byla nejlepší? Pak jsou zde palandy pro jednoho. To je ale hustý. To je bílé. To by si mohl hodit. Tak se dáme tu z budoucnosti. Ještě mi neukazují peníze, ale pluska od té doby, co mám povolání snu. To je dne. Lampičky tady jsou. Ano. Šupnem to. Ano, jsem mohla hledat ještě nějakou lampičku. Na stolek.
jako menší. Tak. A teď si sem šoupnu své oblíbené světlo. Ale to je taky pěkné. Jako fakt. Tak jo. Mě to zastavilo. Takže. Tady asi nebude vidět celá obrazovka. Vidím. Bezvadný. Tak teď dokoupíme do kuchyně. Udělám kuchyň a nevím. Jejde. Počkej, trolce. Jo. Jejde, mě se to nějak... Tak, už podobně se mi to zastavilo. No, a pokračuju v té kuchyni. No, nevím, teď asi nebudu moc mluvit. Jako malinko liničku, která vydat se, to je hůst. Nějakou, tady to jsem si kupovala. Stále ženy od někud. Tady to, ta má hlad jaký. 7, tata. 8 a prostředí. A tak 8 a prostředí. Automat nechceme. Hlad prostředí tolik. Prostředí nic moc. Pokročilý technologie. Hlad 10. Tady mám hlad 8 prostředí tolik. Prostředí 5 a toto prostředí 6. No ale tuto si bych si sem dala. Moc nepoužívám také laničky. A jo, chybí tu stůl. Umývadlo pojí. Vítá ledničku. Sem. To by možná bylo lepší. A koš jsem. Nechce se mi moc koš a koši. To možná zbyde místo. Nechce se mi ani měnit toto. Dám se mi jenom svůj obytlý forák. Vaření hlavte se. 9 vaření. Lízení, jo? Prostředí 1. No. Tam jsem svůj oblíbený stolek, prostě nakonec telefon není důležitý, skřínky taky ne, malý spotřebič jako je nanovlnka, mikrovlnka, kávovarnost taky nepoužívám, takže se ho taky omezím a dám sem tady ten krouhl, alias zpracovač jídla, kostý budoucnosti moc ty potřebiče moc nepoužívám, těch klasiky. Aj, karamba. Umývadlo, že? Tak umývadlem. No, dám si míčku si sem dám. Tak. No, zatím to bude stačit. Jídelní stůl. Jsou dva. Mohl stačit i ten malinký stoleček a já mám ještě oblíbený vlastně. A jako říkala jsem, že budoucnost nemusím, ale toto je naprosto úžasný s tou kytkou. Jako mně se to sem slíbí kytky. Obvykle se mi kytky nelíbí. Ale to jsem si, to něco jinýho, tady miluju prostě takový ty zelený kytky, které mají ty listy, to je úplně boží. I ve skutečnosti, když se udržujou, k tomu by měly být i krásné židle. A nebo se tam dává obyč bílé. No jsem dávala ty z budoucnosti. Oh my gosh. Toto je, počkej, tady jsou dvě různé židle z budoucnosti. Tato.
A ta by jsem sedla dokonce líp, než jsem dávala toto. Pak takový vysoký, no tady jsme u upíru. No, tyhle jsou špič takový křesla, já jsem dám teda tyto dvě. To by mělo stačit. Jakože, doufám, že to bude stačit na vaření. Světlo tam jakože je. Berme potaz. A teď obýváček a nějakou pěknou televizku. A audio. Já bez písniček ne. Jackbox, počkej, to jsem ještě jakože moc nepoužívala. Fakticky věš. Já si větši kupuju takový. Jinak až pustím hudbu, tak mi možná ani zvuk nebude vidět. Kerelky, oh my gosh. To musí být. Zvuka suprava. Gosh. Ale to by se mi hodilo. K tam ty televizi, co jsem hodlám dát, to... Kde je tohle jedna stěna, nebo? Je, tohle to taky televize. Úplně kuku, a já jsem chtěla tuto. A necháme to v té normální barvě a dvě sedačka by mohla stačit, ale když to otočím, by toto nehodilo, podle mě teda. Jako pěkný, ale k tomuhle fakt ne. A tady by se ten joystick asi obcházet. Musím to dát tak víc a dát na tuto stranu. No, nevím, nevím. Nebo to posunu to světlo, jenže tam je zase okno. A tuto sedačku. Tady se zase má nechat takto. Tak to jde. No, jde to. Dostanu se sem. Nebo vám nechat jedný audio. Good monkey! Na to... Ne! Jsem vymazala podlahu. Zase. Klasický přehrávač. To jsem se vždycky kupovala. Jo. Na televizka knihovnu. Nemám dát přednost knihovně. Oh my gosh. To je trapný. Tady projdou. Jsou dva. To by mohlo stačit. Nebo to dát naopak. Nebo televizu na strop. Potřebuju knihovnu, potřebuju číst. Potřebuju koupit multitap ještě, no vidíte. A dovednosti. Masažní stůl. Když tak to je ze slunečního pobřeží. Až posilovat vlastně, no. Šípky, si zahrajeme šípky. Ne, tak ne. To je stůl. Lekček, konečně jsem si to vždycky přála, konečně to mám. Co to zase je? Toto je pichasková pro ty důchodce. Nebo toto vlastně, jo. Když toto je taky zhrádek všechno. Možná to jsou různý hole. To jsem to chtěla knihovnička. No někam stůl jako narvat, to bude šíla. Toto televizu prodám. Jako koupila za tu kotiky, to je nejlevnější televize na stěnu. Finally. No to je vlastně taková malinká za 40, no ty jo. No, jaký posepnění, že? Je to kováme. Televizka. Ne, to tam jdem. Audio mám tady.
by ho mohla nějaký menší audio koupit. Bude na dlouho, děcka. Vy si nezabydlíte. Jde o hry. Jako vážně. Co to je? Arkadový stůl. No, to neznám. Zatím, že jsem nemám ten dodatek odzkoušený. Tu knihovičku mám nad stůl se stolem kam. Tak třeba zkusím držet stůl, jakože. Jakože bych tam dala i radio. Někam. Tak by to taky šlo, že? Ojej, jsem ve slepé uličce. Mě by se jestli to fakt jak to vyskakuje, že to jde asi vidět. No, je to jedno. To je tady, ne. To je tam tam. Obyvák. Audio. To zase přes celý stůl. Jako tam ani neudělá nic. To je nějaký malinkatý přehrávač. To mě zajímá, to si dám. No. Jdeme tím. Audiem, ty vole. Konferenční stolek. Ne. Bytečně moc místa. No to dám to. Ne, to je to velký? Tohle. Ne, to nebyl on, ten stolek. A jaký to byl ten stolek? Tento. Neříkej mi, že to byl tento, prosím tě. Aha. Tak to je bez vany. Tak jo. To je všetko. A budem dělat dovednosti. Čup šup. Kolik nás zlopajská, to je. Když ta kuchyně, jako to docela, ta kuchyně není vůbec jakože zrovnaná. A zkusíme zapnout tady malinký přehrávač. Co to je? Poslouchat vlastní hudbu. A já bych to mohla jako přes mástra přidat. Nějaký to, ať má aspoň ten ocelový močák, rychlost studenta a tak dále, a tak dále. Tak jo. A to je myslím asi MP3. MP4, něco na ten způsob. No. Pokřikovat. Kaž jako, no nejsi moc jako sexy. Bych tě mohla ještě upravit se přes stylistu. Ten raz, master controller. Podpůrné, úroveň dovednosti. A ne, toto, do prdele. To jsem nechtěla. Ty dovednosti asi myslím, že si fakt musí udělat. Pokročilé.
Potřebí... Počkej, úroveň dovedností, teď se musím zorientovat. Nechci, aby byl nepřirozený, fakt ne. Proč času? To bych mohla udělat tu hoku. Jakože... Na, genetiku. Setovat takhle, to je taky, když tak si mík, místo 10 svýma. Dětkore, počkej, už to vím, to bude nějak takhle nahoře. Tady je změna a pokročilý, to není štěstí. Přání mají. Jo, ona s tím musím malovat, ty posilovat a ten počítač tím musím koupit asi. Ta hodnotu, prosím, štěstí, rozsah. Je to 50 tisíc. Nebo 200. 200 tisíc. To bylo tak 200 tisíc. Já vím, že je to zbytečně moc. A to kdyby... Potřebovali tak něco. Jako na toto ty přání a tak na toto fakt to bude livost nebo. To by mě zase to posování, že je úplně debilní. Je, policaj chceš být, že by si zatím chodil na policejní stanici. A já ti počítač kupím semka. Písis. To je nějaký vymakaný, obyčejný. To je. Studentský život. Wow. To je od jeden z těch počítačů, vím. No, to jsem dostala tady. Tady tenhle myslím nějaký stažený. Ten to moc neznám. Ten je moc noby, že? Jo, jo, tenhle je takový normální. Ten by ti stačil. Nevím, jak je to se světlem, uvidíme v noci, když tak dokoupím světla. Dokoupím světla. To jsem chtěla malovat. A nevím, se to semka. Jako tady nechci nic vynechávat, tady by se zavazila, je to tady fakt malinké. Budeš určitě. Multitask. Koupím, když už jsme u toho. Debitky jako. Ne. Já si prdel. Fotobudka. Nope. Fotobudka. Jsme měli vidět, že to koupit. Studentský, jo. Taky nemám takové to koušené. To je to asi strojek. Já tu mám vlastně i masažní křeslo někde, ale v tohle asi ne. Piano bych se měla učit. Tady zase není místo. Zase. Když se dám pryč to světlo. Prostě místo, že by se učila i na pianko. Zposednění. A místa. Zkusím dát... ...šopnout. Dám sem světlo. O, tohle je už takový úplně moc vybalovací. O, to je pěkně jako teďka. Pěkně! Pěkně ty. Ježiši, zase jsem posunuju. Debil. Tak odkud je to světlo? Obraz tu je.
pokoj. Bez stačí. Malování furt nemám. Už vím, co jsem chtěla hledat. Víme to. Maličký stojan. Z tohohle. A kolik tam máme ještě? Máme na autíčko. Že už, když už tu máme to parkoviště. Jako tohle je taky dobrý auto. Rychlo 6. Stěhování. Brabant. Taky rodinný auto. BMW. Jo, jo, BMWčko. Toto. Tak jo, domeček ujde a jdem hrát, aspoň ten tu chvilku. Kopisickou půjď, přijel jsem na univerzitu, vážně, chceš už teď, ještě na kus malování. Já nevím, já jenom na kurzy, pak bych mohl. No vidíte, tu knihovnu nemám. Mohl si koupit knížku. Inventáři moc jakože nic nemáš, pojď jak nás. Maturitní vysvědčení to tam mám teďka s tím. Nech sportovat. Každý půjde do posilovny? No. To se podle mě naučí sám, to posilování. Prostě to prostě vyšetřovat. Oh my gosh. Městskou knihu. Jaký kursy jakože jsou na ty počítače hacker a ta. Dovedla stručnost, jo. Já to pauznu. A toho moc neutíká. Jak to, že jsou tady elixíry? Myslím, že tu není jistarna. Ne. To dělají na schvál. Jídelní kavárna, vysokodářka, jistary kavárna. Kurs vážení půjdeš. To tady je kurs. Jako vážně? Nemocnice. A tady denně lázně, salo. Visit ma matchmaker, co to je? Běž na opalení. Ne, ty se opališ sama. Kulčičko, to si nezvykej, nebudu tě rozhovat. Co to? Tady jsou dvě. Aha. Co ty půjdeš? Vaření? Dáš kurzu na míchání drinku, bys mohla jít? I zbor je tu. Galerie. Ne? Více malování. Jo, dobrý natačí. Ty se koupitl z toho terier. Jdeš na rybaření. Koupíš los. Motina, ty toho máš jakože víc, to by mohl ten chlap, tvůj. To bys mohla taky. Piano. Bicí.
Basa. Bianco. Ale to je takové dobré divadlo. Pro nás divadlo se začít hodně kariéru. Wow, to jste. Knihovna, nakupovat knihy. Tak knihkupectví jenom? Salon. Nic. No, radši nechodím, pak tě úplně zjebou. To znám, to tě vždycky zničí úplně. Ale jako... Wow. To nějaký večírky. Netešnictví. Atletika, ha. Tady máš. Jít na koncert. Zahraničení, logika, vynález. A já chci, aby byla sochařka. A na to je potřeba co? Věda? Ne. Laborator? Vynalézat? Sochaření, vynalézání? Možná jo. Ale nevím, jestli zvlášť. Tady by měla být ale někde u galerie prostě malování. A to tady nemají? Jako fakt? To se budeme muset naučit sama, nebo co? Zručnost, no. Ty potřebuješ zručnost? Když ne ten los koupíš. Se bude hodit. Kde to bylo ten los? Kamen, ne? To bude někde tak. Jo. No. To mě dobře. Píš na recepci, jakože... Koupit stůl. Jo. Koupíme stůl. To cvičení. Tohle máme. Piano taky. Knihovnu, jo. To jsem potřebovala. Knihovnu. A nevím, jak jako nějakou majinku. Knihovničku. Jestli tady bude místo na to. Jo, tady na to by mohlo být místo. To je hodně malinká knihovnička, kterou bych si mohla uspůsobit podle sebe. To je velká knihovnička. To je taková středně hezká malinká knihovnička. Ale mohla být to. Sem dám. Fajné. Hotovo. Takže my budeme dolaďovat ty dovednosti. Co to značí? Ta grafika, jako dá, je to tohle. Takže zatím to ujde ta grafika. Naučíš, počkej. Stolní tenis jsem nekopila. Vždycky jsem tak zapomnětlivá, pamatuju si jen to poslední. To byly hezké domovičky, toto. Stolní tenis. Zajímá dovednosti? Hello? Vždycky mě plní. No, půdík, jasný. Jsem ani musela odklikávat. Je fotbalky? Tenis? Nesně. Tenis tu. A. Už trénovat. Jsem ještě ani na svý hře nezačala hrát. To posilování zase nemám.
Tajíčko. Myslím, že jsem jí dala kuchařku, tak se naučí to. A tady tu část ukončím. Se mi to začíná fukat? Ne, lagovat? Ne. Já furt zapomínám na ty šipky, protože jinak mi to natáčet by nešlo. Jsou čárka, tečka. Otáčení, jenže to je moc daleko. Šipka má to taky. A je to blíž, jenže já mám šipky nahoru dolů strašně malinký. Přišel nám maskot. Oh my gosh, oh my gosh. Budoucnost, maskot, oh my gosh, ne. A nejsme doma a budu muset vypnout tady tý, protože ta grafika mě fakt nepodporuje a má do grafiku, to jsem maskot. Děkuji za balíček, až budeme umět. Dovednosti, tak ho využijeme. A nashledanou. Mějte se fanfárově. A ty taky můžeš zmiznout, Mihoni. Já ho nebudu ani aktivovat. A já si to uložím a ukončím tuto část, takže se mějte. A ahojky.